Minecraftu, hu. Já tady mám, jo, já si zapomněl, já měl vlastně dřevo na ten krumpáč, takže já si udělám nějaký dřevo, zatím tady zabiju ovci na postel. Ten na čtyři ty pokusy. To. Bezva. Tady zavřu dveře. Učkot. Já mám třeba vlastně to. Napište do komentářů, který díl se vám líbil nejvíce. První, druhý, třetí nebo čtvrtý. Mně se líbily všechny. Docela mě i bavilo je natáčet. Hele, krávo, krávo, yes, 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 krávo. Stůj. Teď zase nemáme to, co potřebujeme. Sakra. Ale krava. Není to ten malý kravík. Je. Jsem si mohl myslet. Oni umřeli skeletoni, protože tady jsou po nich kosti. Skeletoni, skeletoni. Hele, tady pavouci, protože je tady pavučina. Jak tam vylezli? Oni mají ty pitomý pavučiny, kterýma tam lezou. A to je to nejhorší. Oh. Jsou tady pořád porky. Ty endromeni. Pendromeni, penisové. Jo, penisové prostě. Jsou tady porky, borky. Tak. Co potřebujeme na to? Na krumpáč. Dva stegy. Jo. To. Bezva. Tak. Tak. Diamant bych potřeboval. Diamant, jeden jediný na lopatu. Jeden jediný. Ale diamant. A teda ten. Vůl. Vůl prostě. Jo. Já bych potřeboval nějaký ten dioš. Aspoň jeden jediný na tu lopatku. Možná, že by šel na něco jiného. Ale máme s sebou postel, zbraně různý, takže bychom se obránili, kdybychom to nestihli. A! Bezva. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak. To je vysoká hora.
schválně. Kde můj baráček? Mě taky zajímá. Tamhle ne, ten je, ale tamhle je můj barák. Já vůbec nevím, proč jsem psal na tu horu les. Když... Asi kvůli tomu, že se chci podívat tam, ale... Tam, jak vidím, nic není. Žádný zlato. Takže já půjdu, až se vrátím do baráku, tak bychom mohli ukončit. A. Chtěla mě nesmím zabít. Já mám to pitomý brnění a pořád. No, on to brnění je z masa, takže to nemá vůbec žádnou vůli. Se najím teda steak. Nejde opečený. No, já mám všechny životy. Mě ten opečený steak přidal hodně životů. Ale krávo! Krávo! Brnění! Hele, máme jednu to. Čeho potřebujeme ještě 4. Yes. Ustačí. Já myslím, že bychom mohli ukončit tento díl. Já doufám, že se vám líbil, pokud ano, dejte like, odběr. Hele, krávo, musím dostat. Tak, papa.